Takže ahoj, přátelé, kamarádi, sběratelé, sběratelky, fanoušci hokeje, hokejových karet. Jdem si rozbalit 2017-2018 hit paráda Hockey Series 1. Čeká nás tam 12 karet, mělo by tam být 5 auto. Ani já ani nevím, co tam bude. Hele, jdeme na to, nebudeme zdržovat. Tak mi držte palce. Uvidíme, co nás tam čeká. Funím jako prase, protože mám rýmu, tak se nelekněte. Tak jo, jdeme na to. Tak, začínáme. Karta číslo 1. Autograf Future Watch Sean Matthias 430 z 999 SP Authentic. OK. Další, SP Authentic, Autograph Future Watch, 814 z 999, Kyle Turris. Že nám to moc nenamíchali. Autograph Future Watch, Teddy Purcell, 978 z 999. Future Watch autograf Patrick Hornquist 300 z 999. Colton Gillies 603 z 999 autograf Future Watch. Čekal jsem, že teda tam bude jakoby větší mix. Tak, co tady máme? OPG Materials, Iginla, Afanov, Kyprusov, Jokinen, 2009, hezká karta. Proč ne? Další, Derek Brassard, UD Jersey. Další zde máme George Paros, Hot Materials, Hot Prospect, Jersey Card. Co tu máme dále? Montoya Goaltenders, Hot Materials, Al Montoya, Jersey. Další jersey, David Boot. Další zde máme krásnou kartičku. Ed Belfour. Vezina Trophy Winner. Zajímavý. Poslední dvě karty. UD Canvas Brent Seabrook. A poslední Cody Hodgson. Takže přátelé, kamarádi, toť vše. Uvidíme se zase příště. Čau, čau, čau.